Takže já vás zdravím u další recenze a v dnešním videu si zrecenzujeme Nike boty Maxcon XSF, což jsou vlastně trailové boty. Mělo by to být na těžší trail, je tam i vlastně vyšší ponožka, aby se tam vlastně nedostali do boty nečistoty, tak jo. Tak já jsem na ně zvědavý a můžeme jít na to. Tady je to ještě zaobalený ve folii, teda. Takže já tady mám boty. A můžeme se na něj podívat. Tak, boty vidíte. Boty vypadají takhle. Takže. Takže boty mají dokonce takovýhle proužek už v balení. Na každé butě je to vlastně. Takže, vypadají takhle. No první teda dojem, na mě dělají hodně dobrý dojem, protože i podrážka je dost jako do těžkého krosu, což jsem vlastně chtěl. To jsem vlastně potřeboval. Je tam i nápis. Vlastně anti-cloak traction. Ty papíry. Takže boty mají ještě vlastně rychlo zapínací uzávěr nebo takovou prostě kaničku. Vlastně takže jediný co tady čouhá je to takhle z tohle. Jak jsem říkal, tak by to mělo být fakt do těžkého krosu, takže určitě nějaký teďka vlastně podzimní běhání, když se prostě běhá v loužích, tak si myslím, že ty boty budou super. A měly by i dobře odvádět jako vodu, takže by se tam měla zachycovat i ta větší ponožka. Vlastně já jsem si je koupil, že i v zimě s nima docela dobře by se mohlo běhat, protože vždycky mi zapadává vlastně tady do ponožky sníh a to je jako nepříjemný. Takže jo, takže takhle vypadají boty. A já v nich půjdu něco naběhat a pak vám řeknu, jak se v nich běhá a normálně ty když popíšu. Takže já zatím děkuju a pak se vám zvu. Tak zatím čau. Takže já jsem boty otestoval, naběhal jsem v nich zhruba nějakých 40-50 km, běhal jsem hodně v lese, lesní cesty, seběhy, jakoby po polích jsem běhal, teďka jak je dost mokro, tak ty boty ku mému překvapení držely fakt superově, sklouzl jsem mě to asi jednou a jako zkoušel jsem i po listí běhat mokrým a teďka ty seběhy. Zkoušel jsem výběhy na těchto taky, super záběr, jako fakt výborný. Co jsem hodně rád, s tím jsem spokojený, je to zapínání, který vlastně si můžete dát takhle za to. To je takový jakoby podobný jako na Salomonech. To si vlastně dáte takhle za to, celý si to tam můžete strčit a to je fakt super. Ta podrážka je taky dost dobrá.
fakt ten záběr na nich je super. Co mě trošku zklamalo, že jsem původně myslel, že boty jsou nepromokavý. Nepromokavý nejsou, jsou takový trošku odolnější proti vodě, ale když proběhnete fakt nějakou louží, tak prostě máte mokrou ponožku. Jako, co je dobrý, že se vám docela relativně rychle to uschne, to je jako dobrý, ale není to úplně na nějaký běhání v potocích. Boty fakt mají jako ten vzorek je superovej, ale to je právě nevýhoda, že zkoušel jsem s tím běhat i po silnici, na to bylo fakt špatný, to vás toho budou bolet nohy, jako na nějaký přeběhnutí to se dalo, ale opravdu nějaký třeba 5 kilometrů s tím běžet po silnici, to je fakt nic moc, takže na závěr, komu bych boty doporučil, určitě bych je doporučil běžcům fakt jako na nějaký těžký podmínky, když zbíhají jako těžký downhilly nebo výběhy, ani jakoby na lesní cesty, to zas tak není, jako dá se tam s tím běžet, ale na to si myslím, že jsou lepší nějaký s menším jakoby vzorkem. Takže takhle, jo, je to fakt na nějaký těžký závody, tak jo. Takže za mě jsou boty fakt super, já jsem s nimi spokojený a určitě vám je doporučím, jestli běháte nějaký těžký běhy, tak jsou fakt fajn. Tak jo, takže vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak čau.